Ahoj, já jsem Štěpán Řeň, jsem organizátorem Champions Campu. Právě stojím před Rose Garden Arenou, kde hrajou svoje domácí zápasy Portland Trail Blazers. A mám pro účastníky letošního Champions Campu soutěž. Hlavní cenou je dres jakéhokoliv týmu NBA podle vlastního výběru. A zadání je následující. Natočte nějaký krátký videoklip o tom, proč se těšíte na Champions Camp. Publikujte ho na facebookovém profilu Champions Campu a sbírejte pro něj kliky nebo lajky. Ten klip, který bude mít nejvíc lajků v poledne 1. dubna roku 2012, bude tím klipem vítězným. Autor od nás dostane zmíněný dres, který mu bude předán při slavnostním zahájení Champions Campu. Mějte se hezky a hodně štěstí.